Jo, já jsem gotový a vítejte u replayu od diváků. Tentokrát je to replay od Vojty 1, který jede ve svém AMX 12T, které bylo stejně jako většina té francouzské lehké linie po nějakém patchi 7.5 nebo no, po patchi 7.5 dost silně zasaženo tím posunem o týr. AMX 12T aspoň dostalo nové dílo. Původně mělo nějaké dvě děla, které už tam nejsou. A jedno dělo, top dělo bylo to, co je teďka základní u něj. Tady to dělo je původní z 1375, 135 damage a 144 průbojnost. Není špatný. Jo, není slabý na to i toho tanku. Slabý na tohoto tanku. Spíš malá akcelerace, rychlost. Nemá totiž moc výkonný motor. Takže pohyblivostí, už tady je to vidět, je to spíš na úrovni metka, není to taky moc rychle nezatáčí. Teď ho trefuje bukví co? Penze 4 ho trefuje, tam to je určitě ve stoku, no i po větu. To ho trefilo dvakrát. Čeká má štěstí, že to není LCčko, to by se tady asi utopil. AMX 12T může být velmi jako složitý tank na to. Na ovládání, on to není takový moc rychlý, to je to spíš takový napadač z boku, takový flanker. Má rychlý zásobník. Co se týče chyb, tak on to tady není moc vidět, ale má taky zapíty vibrace sniper modu. Jak už jsem ukazoval, tak to je to rozhodně lepší mi vyplý. A má tady 6 Zéček, to je taky úplná blbost, řekl bych. Protože ty hračka jsou k ničemu, takhle to řekl. Jsou k ničemu. Zásobník, musíte nabít kvůli zásobník 16 sekund čekat, abyste mohli třeba jednou vystřelit do nikoho, to je fakt na nic. To je hezký krouží kolem KV1, KV1 je opravdu hodně pomalý tank, tak ho zvládne útočit i tady s tím, s nemoc rychlým AMXkem. Tady nabít, což je celkem chyba, já bych osobně asi spíš ještě vykouk, trefil dvakrát tu K1 a zales, a zase ohrožuje z boku VKčko, takže... No nevím, on ten zásobník nabíjí se tak 20 sekund tady. Opět tady na K1, tady si musí dát hodně velký pozor, teď kdyby ho trefila, tak by byl v pekle, protože má drpnici, ta K1. A to by byla jasná smrt, možná i z plného života, no to asi ne, ale v současné situaci by ho rozhodně zabila. Se otáčí zpátky na VKčko. Což je asi... To není špatný nápad pomocím kolegům. Taky mohl jet tam, jet zabít artillerii. Rozhodl se takto. Čítat mu to nebudeme. Krásně z boku. Rozhodně bych taky... Škoda, že ho netrefil. Já bych taky vystřelil by tím. Zvlášť když vím, že v podě třeba střelama zabiju. No ale VKčko to vůbec ne. Nemůžete ignorovat AMX zádech. Žádné. Opravdu. Pokud to není teda AMX 40. Ty zase bych spíš ty dvě střely vystřelil do toho ISK, až pak nabíjel, ale... To nabíjení není tak strašný, ale... Říkajte si, že tady tu AMX 1390 fakt dělat moc nebudete. Ty tady vyjíždí, to je jako hodně velká chyba tohle. Vyjíždí, když tě nemá nabitý zásobník. Zvlášť když ISko ho může v pohodě one-shotnout. Naštěstí to neudělalo. Ještě když ISko celkem rychle otáčí věží. Já měl fakt velký štěstí a vidíte, už má jenom 6 nábojů APčkových. Teďka bych byt jim asi možná nabil, když on ví, že ty jeho 3 střely stačí na tu artillerii. Asi bych nabil. A víte, že už mám stěn 6 střel. Hečka bych skutečně fakt nebral sebou. Teď má taky hodně velký štěstí, že to je jenom SU5. Kdyby to byl grill, tak už je po smrti. Teď si má poškozený motor, můžete si všem další chyby. Nemá ani opravu, ani lékárničku, ani hasičák. Ty věci, říkáte, o, to stojí hodně, že jo, to. Ať to nemusíte použít, někdo vás to nenutí.
Nemusíte to použít, když to nechcete, a kolikrát vám to vynese mnohem víc expo a kreditu, když to použijete ve správnou chvíli, než kdybyste to nepoužili. A navíc, i když to třeba stojí tolik, tak někdy jsou akce na tady ty opravářský sady a to. Za 2500 nakoupíte si jich třeba. Měl si zkusit vystřelit dřív, zvlášť si zásobníkem. Nakoupíte si jich třeba 30. Já jsem to třeba nakoupil přímo jiné akci, ještě teďka v pohodě z toho čerpám. Díky tomu jsem fakt výrazně ušetřil. Je to v korzoně, to berte. Je to jen kepuje, no, tu je 150, ani je trefí a kdyby ji trefil, tak ji neprorazí. Už je celkem nezajímavé. No, to je konec. Měl stejně Q jak druhý nejlepší Štuk. Štuk taky zahrál velmi dobře na to, že to byl sedmičkový zápas. A teď se pojďme podívat na výsledky. Tak, už jsme u výsledků. On je poslal, což je dobré, bohužel poslal dvakrát tady tu první obrazovku, takže jsem neviděl, jak dobře si stál v porovnání se svým týmem. Víte, že 2626x2 zkušenosti. To rozhodně není špatné, 26 000 kreditů taky není špatné, ale Cčko je dělala přece jen o něco víc a jsou levnější opravy. 21 výstřelů, 17 zásahů, 17 průstřelů, což je u AMX 12, to je celkem neobvyklé. 2000 damage, není špatný vůbec, jako. Měl tam kolikrát štěstí. Dostal 4 zásahy, což je taky u AMX 12, to může být hodně často bývá smrtelný. Nasvítil 12,55 poškození, což je hodně dobrý. No, je to, no vlastně v sedmičkovém zápase v takovém je to dobrý. Obsadil půlku základny ještě. No, to bych skoro čekal, že ty kredity budou něco větší, abych pravdu. No i to je 13 zkušeností, vůbec není špatné, celkem tam fakt jako pomohl svýmu týmu. Měl tam samozřejmě i štěstí, viděl 20 000 čistýho. Kdybyže pěkná hra, no. Stal za to i tankistu hrdinu. Taková hra se podaří jednou za nějakou dobu. Kdybyže zvládáš AMX 12, když byl na týru 5, tak měl sice to horší dílo, ale byl hodně často proti týru 5 jenom. Takže se to celkem dalo. Akorát, že to dělo třeba měl problémy s KV1 z boku, na to ze předu. Tady jste viděli, že tady to dělo prorážel KV1 je úplně bez problémů. AMX 12 je v dnešní době takový zvláštní tank, 1375 řekl bych taky. Jsou dva takový zvláštní tanky v té linii. No. A když je vydržíte, tak přijde sladká odměna v podobě AMX 1390. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotuje a čau.